Příští stanice Vltavská. Najednou se mi udělalo slabo. Jako mi přestaly fungovat nohy, ruce. Začala jsem se cítit velice malátná. Bylo mi na omdlení a špatně se mi dýchalo. A zákonitě na to prostě jsem dostala strach, že sebou někde prásknu nebo omdlím. A začalo mi vlastně bušit srdce. Někdy se to i změnilo v křeče z celého těla, že prostě jsem najednou se zkroutila do obrovský křeče. Já jsem úplně přestala jako mluvit a úplně jsem vlastně měla v křeči i vlastně čelisti, krk, tady všechno tohle. To jsem vůbec prostě měla pocit, že nemůžu dejchat. A celý jsem se takhle vlastně zkroutila, takže mi šly nohy vlastně úplně takhle jako ruce, jako takhle. Všechno prostě bylo vlastně, to byl poslední, jako poslední takový jako vlastně puntík do toho. To byl to nejhorší, co jsem kdy zažila. Tak to je moje bydlení, pojďte dál. Obyvatelná kuchyň. Číhá na mě moje kočka Samantha. Čičku, pojď se. Ona je zvyklá na samotu. Jo. Pojďte dál do atria, to je moje zahrádka, tady relaxu. Mám tu všechny kytky, které mám rád. Tohle budou slunečnice. Tady jsou moje mini jiřinky, pač musím mít nějaký jmenovkyně tady taky. A hledíkovka. U nás je pořád ještě ten problém, že řada lidí se psychiatrie obává, má o ní zkreslené představy. Všichni si myslí, řada lidí si myslí, že tady pacienty zavíráme, že trápíme v nějakých ošklivých pokojích a případně síťových lůžkách a tak dále. A že jim dáváme medikaci, která je teda nějakým způsobem poškozuje. Markéta přišla do naší péče asi před 3 týdny. Nastoupila k nám do léčení, do našeho KBT kurzu, což je vlastně 6-týdenní takový léčebný docházkový program, kde se pacienti postupně učejí vlastně s tou úzkostí pracovat, jak ve formě toho myšlení, tak ve formě toho chování. Takže Markéta strašně rychle zapadla do toho kolektivu, co tam je, do té malé uzavřené skupinky a velice brzo začala vlastně na těch svých problémech aktivně pracovat, což je strašně důležitý, protože když ten člověk vlastně nemá moc velkou motivaci ty problémy sám taky měnit, tak s ním nehne žádná terapie, žádné léky. To Markéta motivaci měla. Tak tohle moje království, tady bydlíme s kocourem. Tady jsou citrusovníky. No a tadyhle mám taky předpěstovaný a to je eukalyptus. Kulatoplodý. V podstatě jsem ztratila úplně sebedůvěru. Sebedůvěru, že se nedokážu kontrolovat. Jo, že vyčítala jsem si v podstatě, že by to mohla být moje, jako moje záležitost, jaksi psychická. Prostě jsem se bála, jo, hodně. Ten strach tam byl vlastně. A ty emoce okolo toho jsou různý, jako to. A mě je ten strach, no, strach. No, že je prostě všechno jinak a porovnáváte se s nějakou minulou dobou, kdy jste mohli pracovat a najednou to nejde. Takže prostě ten strach tam vlastně z toho, že to možná je konec. Řada lidí má samozřejmě tendenci podléhat tomu strachu z toho, že se jim stane něco závažnějšího, že jim buší srdce, že to může být třeba srdeční onemocnění, tak si tu úzkost a ten strach ještě prohloubí. Mají pocit, že jim jde prostě přitom o život. Takovéhle ataky můžou trvat v průměru kolem pár minut, ale můžou taky dosáhnout třeba délky 2 hodin a to už potom taková ataka toho člověka nesmírně vyčerpá, když se vlastně takhle intenzivně bojí a má k tomu takhle výrazný tělesný projev k té úzkosti. Samozřejmě, že všichni si zpočátku myslí, že právě jde třeba o nějaké srdeční onemocnění, že s tím srdcem něco mají, nebo o nějakou jinou diagnózu než psychiatrickou, takže většina z těch pacientů k nám přichází až teprve, když už mají od ostatních lékařů takovou velkou složku sepsaných jaksi negativních diagnóz. To znamená, že vlastně jim nikde nic nenašli a nakonec je poslali k psychiatrovi. Ahoj! Nazdar! Tak tohle je moje milá maminka, jo. A
Tohle je čepička, kterou maminka vyhrála. Knížku vyhrála. No, my to máme doma zařízený tak, že moje maminka mi nekupuje drahé věci, ona je rovnou vyhrává. No, že jo, udělej si pohodlíčko. No, tady hodím deku. Viděl jste tamhle tu fotku, to dělal děda. Tamhle. Byl jsem s Markétkou. Po maturitě jsem hned šla pracovat. A 15 let jsem dělala vlastně sekretářku. A pak vlastně byl nějaký ten atak té nemoci. Když jsem se z toho dostala, tak jsem zase začala dělat někde ve firmě a zase přišel atak a pak už jako jsem takovou sebedůvěru v sebe ztratila. A najednou jsem se ocitla vlastně úplně v jiný situaci. A najednou jsem si říkala, tak já jsem úplně neschopná, jo, úplně prostě jako to. Jako co budu já dál, jo? Teď já nemám žádnou perspektivu, jo? No a pak začaly vlastně, no a do toho začaly vlastně takový ty projevy, vlastně ty tělesní, jo? Že se mi začalo dělat špatně teda jako vlastně v těch tramvajích a pak už to začalo stoupat a vlastně jsem se dostala až vlastně na ten denní stacionář. No. Naše pracoviště se nachází v areálu psychiatrické léčebny v Bohnicích a tady jsme u nás, čili v psychiatrickém centru Praha, tohle je pavilon 19. Tady na 19. léčíme úzkostné poruchy většinou, máme tady jedno oddělení lůžkové a dva denní stacionáře. A teď se půjdeme podívat na jeden ten stacionář, odkud pochází i naše Markéta a já. Já třeba mám pocit takový apatie obrovský, že třeba mám já nevím, spoustu nápadů, pak si sednu ke stolu a všechno se mi vytratí z hlavy. Jo? A samozřejmě emoce jsou ty, že mám na sebe zlost. To je to, co vás vlastně naštve, jo? Protože si neužijete, opravdu jste se těšila, že budete malovat a najednou si k tomu sednete a napadne vás, teď já musím dělat něco daleko důležitějšího, musím teď hned jít pracovat, tohleto by bylo jenom vlákání se. Jo? Čili to je věc, která vás naštve. To jsou ty negativní automatické myšlenky. Pak cítíte ty emoce, lítost. Vztek na sebe. Tak jaký to může mít pozitivní důsledek? To je docela zajímavé. Jaký to může mít pozitivní výsledek? To jsem dostala takovouhle nádhernou kytku, ta je podle skutečnosti malovaná před tím závěsem, který mám v obejváku. A protože se mi ta kytka tak strašně líbila, tak jsem si ji musela namalovat. Dostala jsem ji ke dněm svým narozeninám od přítele, tak jsem si ji domalovala. Takže tím se trošku odreagovávám. Vždycky si ze mě dělají pacienti legraci, že já to musím mít všechno zmapovaný a všechno zvládnutý a že já přece nemůžu mít žádný problémy, když se věnuju takovýhle práci, když se vždycky vím, jak na to. Ale to opravdu není tak. To ve vlastních problémech a vlastních zážitcích a třeba vlastní rodině tohle vůbec nefunguje. Tam jsem jako úplně každý zase běžný člověk. Zase nic nestíhám. Říkáte zase. Je to problém, který se opakuje? Hodně často. Hodně často. Čím to je, Markéto, u vás? No, asi si možná špatně to nějak naplánuju, nebo možná mám velký oči, že jo? Jo, máte. Velký oči máte. Co se stane, když takhle člověk pořád má pocit, že něco musí a že... No, převádím se automaticky do stresové situace. Uh-huh. Co se stane pak v té stresové situaci v vašem případě? Při nejhorším? No, začne mi být špatně. Dostanete panický záchvat. Sem chodí lidi, kteří mají nějaký problémy, s psychikou a vůbec. A koníci jsou tady proto, aby nám dodávali naději do života. Veď. Nikdy nemluvíme o tom, že by se tato porucha dala dědit jako taková. Nicméně se možná dědí určité předpoklady k rozvoji té poruchy. Spíš taková určitá zranitelnost toho terénu.
Pak už záleží zase na tom, do jaké míry ten člověk zažívá třeba v životě stresy. Mně se strašně líbilo, jsem luštila křížovku. Tajemkou byl krásný citát od horolezce Matěje Holuba. Když si v sobě ze všech svých životních zkušeností budeš ukládat jen ty špatné, staneš se popelnicí vlastního života. To se mi strašně líbilo. Říkala jsem si, ne, jako já se nestanu vlastní popelnicí, já to zvládnu všecko, ale někdy se stanou věci, nahromadí se a nějak s tím nemůžete nic moc dělat. A oni to asi vynesli, no, do prázdný popelnice. Vždycky si představím, že kolem jde nějaký malý dítě a teďka to na něj sálá ze zdola ty odpadky, jo, a ty bacily všechny, jak se tam to bakterie, jak se to tam všechno jako kumuluje v těch odpadkách směsnej. Myslím, že by se docela dalo psát. Zeta, výborně. Ten byl dobrý, ten stroj. Dokázala bych na něm něco napsat. V rámci té terapie, která teďka probíhá, tak vlastně jsou všichni pacienti vystavováni takzvané expozici, což je vlastně, bych to měla krátce říct, to, čemu se ten pacient nejvíc vyhýbá, čeho se bojí, tak do toho musí jít rovnejma nohama. No a třeba to, že teďka mluvím na kameru, je pro mě expozice jako Brno. Všichni to nějakým způsobem máme tu úzkost, protože bez úzkosti bychom nedokázali existovat a jenom se prostě stane, že čas od času prostě je to horší nebo lepší. Někdo z nás nemusí tu úzkost vůbec registrovat, jako že by se bál nebo že má nějaký nepříjemný příznaky psychický, ale může třeba to skončit právě tak, že bude mít třeba ty žaludeční vředy, nebo že bude mít nějakou jinou tělesnou potíž, o které se ví, že s tím stresem má hodně co společného. Já teďka udělám takovej bludný kruh a rozbíjení toho bludného kruhu na spouštěči, to znamená fobické situaci, která se nazývá nástup do nového zaměstnání. Samozřejmě, první, co člověka napadne, je, jak na lidi působím. Asi jsem jim nesympatická. Jo, stačí, aby se třeba někdo podíval nějak bez úsměvu a už člověk, který má třeba úzkosti, si tyhle věci vysvětluje. Tak to je ta automatická negativní myšlenka. Ta samozřejmě jde ruku ruce s emocí. Takže člověk má v sobě takovej smutek, takže najednou člověk stuhne, začne mít sucho v krku a do toho se začne chování měnit, že začne třeba koktat, uhýbat očima třeba. A samozřejmě reakce těch lidí je ta, že se začnou chovat podobným způsobem, je to normální, takže zase nastoupějí negativní myšlenky, takže najednou si člověk řekne, určitě jsem jim nesympatická, jo. Na to je ještě větší smutek až deprese, do toho začnu rezignovat, jo, začnu třeba dělat víc chyb a začnu se prostě litovat a pořád jde ten kruh dokola, až je člověk opravdu doma, nedělá nic a je mu špatně. Tak já jdu teďka na 19, tak jestli se nebojíte, tak pojďte se mnou. To nejdůležitější je, že bys vlastně na začátku toho té interakce naší léčebný tomu člověku se snažíme co nejvíc věcí z toho vysvětlit. Říkáme tomu edukace, čili vlastně vysvětlení toho problému, co se s ním děje, jak to známe my, jakým způsobem se to léčí a nabídneme mu vlastně ty alternativy té léčby, které jsou v podstatě dvě a můžeme je kombinovat. První to jsou farmaka, to znamená psychofarmaka, léky, které používáme ke snížení těch příznaků, k redukci úzkosti nebo třeba těch prožitkových depresivních stavů. A na druhé straně je to psychoterapie, čili nějaké postupy, kterými toho člověka vedeme k určité změně, jak se některých životních postojů nebo návyků. Těžký. Když si má člověk vybrat.
slivky. No. Tak, já to dám Markétě. Protože je statečná. Kde dodává nám pozitivní myšlenky. Jediná šance, jak z tohohle vyjít, je, že začnu postupně rozbíjet ten bludný kruh. Já nevím, třeba negativní myšlenku, o který jsem stoprocentně přesvědčená, že lidi mě nemají rádi, že se na mě koukají špatně, jo, že mě ani nepozdraví, tak si řeknu, ne, to není pravda, každý má spoustu práce a nemůže se ti furt věnovat. Takže musíš být trpělivá. Takže rozchod, už můžete dejchat, už můžete ven, už to máte za sebou a věřím, že za mnou zítra přijdete a řeknete, že ještě chcete. No ani se mi nebude chtít. Odsaď. Budeme asi za 3 dny končit a pak budeme plavat. Vlastně nás hodí do vody a bude to. No a co potom, to už záleží jenom na nás. Protože ta psychika se v podstatě v člověku nedá ovlivnit. Jenom jediné vůle naše to ovlivní. A jak se prostě nastavíme, no. Do toho života vlastně vstoupíme, jestli pravou nebo levou nohou, no.